Dobrý den, dovolte, abych vás přivítala při vysílání internetové televize Cesty k sobě. A jsem nesmírně šťastná, že mezi námi mohu přivítat tentokrát umělce z filmového světa, pana režiséra a scénaristu Hynka Bočana. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane režisére, vy slavíte poměrně výrazné a významné výročí ve svém životě. A jsem moc ráda, že ho vlastně tak trošku můžeme oslavit tady dnes i s vámi, protože jste na to možná ještě neměli čas doma. Máte úplně pravdu. Opravdu ani doma jsem to ještě neoslavil, ale tak ono popravdě řečeno, kdyby mě bylo 25, 30, 40, 50, to pořád ještě co slavit. Teď už si nejsem úplně jistý. Ale můj muž, ten si to nastavil tak, říká, já jsem si řekl, že mě bude jednou provždy 25 let a tak to držím. Já, když mi bylo 25, tak jsem byl ve Střešovicích, v nemocnici jsem ležel na duševním oddělení. To je oddělení psychiatrie, který se tak po vojensku jmenuje jako duševní. Takže to bych nebral 25. No, možná 30. Kolik mě bylo? Teda, kdy to bylo? 68. No, 30 let, to bylo hezký, to byla hezká doba. No tak vy jste vlastně v 61. roce ukončil svoje studia. Ano. A v 64. roce už jste se plně věnoval jenom vlastní tvorbě. A jaká to byla doba? Vy jste hned zpočátku získal veliká ocenění. Stal jste se mezinárodně uznávaným režisérem, což je krásný start. Hezky lichotíte, ale trošku je to i pravda. Tak musíme asi přiznat, že to bylo období mladé vlny a ta mladá vlna se prosadila vlastně v celém světě, že nás bylo 6, 7, 8 a trošku asi i nám byli nakloněni i novináři i v celém světě. Ale taky je pravda, že to je takový malý zázrak, že vždycky v nějaké zemi se stane cosi takového nehmotného a začne se té kinematografii dařit. Tak před náma to byli Francouzi, potom to byli Maďaři, potom Poláci a pak jsme přišli na řadu my právě v těch letech 63 až 68, než nás odřízli teda od práce, ale člověka to potěší. Já teda, jestli můžu, tak řeknu takovou soukromou historku. Já jsem se oženil v roce 65 a jel jsem na svatební cestu do Krušných hor a bydlel jsem v takovém hotelu a najednou večer mám telefon a volal Láďa Helge, což byl vlastně kamarád a přítel a říkal mi, kup si zítra Rudý právo. A já jsem říkal, proč bych si měl kupovat Rudý právo, to asi nekupuju nikdy. A on říkal, neříkej nic a kup si Rudý právo. Tak jsem si koupil Rudý právo v Sopotní a tam bylo, že v Mannheimu vyhrál film Nikdo se nebude smát, což bylo úžasný. Tak to byla dobrá zpráva, no a pak teda ještě se mi zdařilo, že jsem vyhrál v Benátkách už v 68. roce na podzim, že jsem vyhrál Passionettiho cenu, což byl, to byla cena za nejlepší neitalský film. Ale tam už jsem nejel, protože to už mezi tím jsem vstoupili vojska Varšavské smlouvy a už začaly okamžitě potíže, protože jsme zřejmě byli všichni na takovém zvláštním seznamu. Ale dříve, než nastal ten 68. a to ocenění jste získal už jako první, pocitoval jste to vy jako režisér, že třeba přišly a přicházely nabídky zvenku? No, je to pravda a já jsem dokonce měl v 67. nabídku takovou zvláštní, že přijeli Belšani a říkali, my máme zájem, jestli byste nenatočil takovou velskou baladu u nás, ve Velzu a já jsem říkal, no ale poslyšte, já neumím jazyk pořádně a já nevím,
Prostě jsem se tak kroutil trošku a oni říkali, ne, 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 to je dobře vymyšlený, vy byste tam na půl roku odjel, to už máme domluvený takový šlechtický sídlo, tam byste bydlel, naučil byste se ten jazyk dobře, naše balady, všelijaký různý a my na to dáme peníze. Já jsem říkal, dobře, řekněte mi, jak jste na mě přišli, proč zrovna já? Protože já jsem předtím natočil Soukromou vichřici a to byla veselá hra, že jo? A oni se začali ošívat a pak říkali, no víte, nám je to vlastně jedno, hlavně, aby to nebyl Angličan, že jo? Takže to byla docela taková zábavná historka, aspoň pro mě. A točil jste to? Ne, netočil, protože považte, jak jsem byl hloupej, že jsem říkal, dobře, tak můžeme se nějak domluvit, ale museli bychom to odložit. Protože já teďko budu za rok točit Čestoslávu, jsem domluvený s panem Vaculíkem, Ludvíkem, na Sekeru a rozjíždíme takovou spolupráci i přes Honzu Procházku. Jsme to zkoušeli na ministerstvu obrany, jestli by nešel natočit tankový prapor. Pak jsem v té době připravoval nějaké věci s panem Škvoreckým. Tak já jsem měl takový plány do budoucnosti. Já jsem říkal, tak v roce 70 by to šlo. A oni říkali, ne, to už je pozdě, my teď máme ty peníze. Takže nevodil jsem do Velzu. Nenatočil jsem tankový prapor, nenatočil jsem ani Sekeru a za to jsem teda ještě stihnul v 68. na podzim záhadu Hlavolamu, to ještě tak jako prošlo a pasťák, no a pak spadla klec. Teď teda se to nehodí, ale řeknu zaplať pámbu, že jste neodešel dále a zůstal jste nám a měl jste teda to, já bych řekla, štěstí natočit. Já bych tam asi uvíznul, to je pravda, no, že asi bych se nevrátil. Oni by vás jen tak nepustili. Oni dobře tušili, co ve vás je. No, tak to mě teda lichotíte hrozně, ale... No. Když už jste tady zmínil tu záhadu Hlavolamu, to je samozřejmě kultovní dílo pro nás, pro všechny, obzvlášť pro chlapce, i můj malý syn, kterému je 7 let, tak nadšeně posloucháme CDčka a k Vánocům dostal Foglarovi Rychlé šípy. Dívali jsme se samozřejmě i na seriál, který jste natočil. Když jste tu nabídku dostal, měl jste z ní radost? No, ono to bylo trošku složitější, protože já jsem v roce, tak myslím, 65, 66, natočil dokument o Jestřábovi, teda o Foglarovi, ale o jeho díle, takže už jsme se jako osobně velmi dobře znali. A v té době jsme vlastně připravovali celovečerní film Záhadu Hlavolamu. Pan doktor Šešek jako dramaturg a jako scenarista. Spolu jsme psali ten scénář a to neprošlo a pak se najednou otevřela taková škvírka, mimochodem na dlouhou dobu poslední, ale to jsme nevěděli, že by se to dalo natočit v televizi jako 7dílný seriál. Když se postavilo ve studiu to město, ty stínadla vlastně, to byla stavba obrovská, naprosto ten ateliér číslo 6 byl v té době největší ateliér ve střední Evropě a tam byl prostavěný úplně do mrtě, tam bylo všechno, tam byly kostel i s vnitřkem, baráky, byty, no, na co si vzpomenete. Takže my jsme pod dojmem tohodle tam točili, ale jak ta stavba byla tak strašně drahá, tak to vedení televize se na nás obrátilo a řekli, helejte se, dopište aspoň 2 díly, aby se to využilo, ta stavba, když už stála tehdy asi 1,5 milionu a to byly tehdy veliký peníze. No, takže my jsme rychle dopsali další 2 díly, takže nakonec tím vysvětluji, že to má 9 dílů. Máte doma ježka v kleci? Mám. A umíte ho vyndat? No, umím, protože to je filmový ježek kleci a tam je takový kroužek, který se dá očrobovat. A dá se to celý vyndat. No, tak jako film je trošku šalba a klam, tak to prostě chodí. Ve vašich očích je krásně vidět, že vy jste pořád tím malým klukem. Já musím říct, že jsem mě hrozně jako, hezký jsem do vašich dementní, očí kouká. V případě dementní, ale krásný. Mě tak dělá obrovskou radost, že tady takhle s vámi mohu být. Ale režiséři moc nemají rádi, když mají na place příliš mnoho dětí, příliš mnoho zvířat a podobných záležitostí. A přeci jenom Záhada Hlavolamu, to je parta kluků. Jaký natáčení to bylo?
To natáčení bylo hrozně příjemné. My jsme to udělali tak, já musím, můžu odskočit? Ne, určitě, že bych si úplně odskočil, ne, ale já jsem vlastně filmový dítě, že jo? Já jsem v roce 53. Ano, ve svých 15 letech jste natočil. Bylo 15 a my, když jsme připravovali ten film, teda pan režisér Sequence, když připravoval ten film, který jsme jmenoval Olověný chléb, tak udělal takovou docela pěknou věc, že tu partu dětskou, jak nás tam bylo asi 10 nebo 11, na týden vzali do zámku Hořín, což bylo tehdy, to patřilo pod ministerstvo školství. A my jsme v tom zámku týden žili, bylo to úžasný, jo. Holky zvlášť, kluci zvlášť. A teď jsme si začali vymýšlet, že jsou tam tajné chodby, pak jsme nějakou dokonce našli. No nádherný. A já jsem tohleto, tak to na mě zapůsobilo, že jsem udělal vlastně to samý, že když jsme měli tu partu těch rychlejší půl, tak jsem řekl, a týden před natáčením odjedeme do hor. A odjeli jsme do Dolního dvora, to je za Vrchlabým kousek, taková malá restaurace a hotýlek, jako. Tam jsme bydleli a ty kluci se tam přece jenom jako seznámili, protože jsou jisté věci, které se dají těžko zahrát. Já si myslím, že když toho člověka neznáte, tak předstírat, že je to vaše milenka, nebo tak to může třeba dospělý člověk a to dítě to nedokáže, jo? Předstírat takovýhle základní věci. Takže do toho natáčení už ty kluci šli s tím, že se znali. Už se některý měli trošku méně rádi, některý. Už ty vztahy se tam nějaký vybudovaly. No a pak to natáčení, ty texty byly dobrý, ten Foglar je dobrodružný, furt se tam něco děje, tak já myslím, že i ty kluky to bavilo, protože dodnes se setkáváme a dodnes vždycky to setkání je strašně příjemné. Jste spíš režisérem, který ví hned na počátku a má jasnou představu, jak jeho film bude vypadat, anebo necháváte i do toho zasáhnout třeba herce se svými vlastními? No to ne. To ne! To ne! Ale je to tak, že já si myslím, že každý režisér na světě ví přesně, jak to bude vypadat. A každému se stane to, že to pak vypadá trošku jinak. Možná jsou taky malinký výjimky. Asi Fellinimu se to nestává. Možná Milošovi Formanovi, že se to nestává. Ale jinak vždycky to je nějaký posun. A já věřím na jednu věc, že když chcete natočit dobrý film, tak potřebujete dobrou látku, dobře obsazený, dobrý štáb, strašně důležitý, a pak štěstí. Musí tam vznikat nějaké věci, které jsou mezi nebem a zemí, aby se to všechno sešlo. A když se to sejde, tak se to zdaří. Já na to mám jeden příklad ze svého života, a to je takový vlastně hodinový filmeček, dá se říct, Svatební cesta do Jilí. S paní Šafránkou a panem Abrahamem. Kde se to všechno sešlo. A já vím, že prostě spousta lidí mě řekne, to je prostě lázeň na duši, je to taková. Ale tenhle ten pocit, ten my jsme nebudovali, to prostě, jak jsme se tak sešli v té malé partě, to byl malý štáb strašně. A teď jsme jezdili po vodě a chodili po horách a do toho vlastně manželé, který se dobře znali a vnášeli do toho svý vlastní takový ty spodní tóny ironie a jak si ze sebe dělají legraci a tak škádlej se všelijak, tak takhle se to všechno prostě narodilo díky výbornému scénáři, dobrý obsazení a ještě tam byla ta atmosféra, která vznikla při tom natáčení a která zvláštním způsobem se přenáší přes tu obrazovku na ty lidi. Je to něco, co je strašně hezký, pač je to nepochopitelný. Je to takový kouzlo. Je to kouzlo. V každém případě, když režisér přijde na plac, tak ten tomu udává tu atmosféru, která se na tom natáčení potom bude odehrávat. Jaký myslíte, že jste režisér, co se týče atmosféry na place? Mají z vás herci strach? No, to by měl asi někdo jiný říct. A já bych tady nesměl být, jo. Ale pravda je taková, že mi ty moje holky, jak jim říkám, ty asistentky režie, říkají, že vždycky jedna z nich čekala, až přijedu a podle očí řekli, dneska je to dobrý, albo hele, bacha, jo.
dneska nějaký naštvaný. Tak já nemám rád, když při tom natáčení, i když je to třeba komediální věc, je na tom place takzvaným od rána legrace. To je špatně prostě, protože když se ti lidi baví při tom natáčení, tak je tam pak bordel. Tak se zárukou ten výsledek jde dolů. Ty lidi musí být nějak soustředěný na práci. Samozřejmě, když děláte s takým hercem, jako je můj oblíbený a milovaný Vláďa Menšík, tak je to velmi obtížný. Pač ten Vláďa, ještě ta holka s tou kapkou odcházela a on ještě musel dopovídat, co si, a najednou prostě ta tvář se změnila a on udělal dramatickou pauzu a hrál cokoliv bylo třeba. Ale takový je jenom jeden, opravdu. No ještě jste měl na place, myslím, dalšího úžasného herce, což byl pan Hrušínský. No jo, a to v té Cti a slávě to bylo v obsazení. Vemte si to tak, že ty hlavní role to byl pan Hrušínský, pan Kemmer, pan Heger. Mimochodem můj pan profesor, který já jsem mu pořád říkal, pane profesore, prosím vás, ještě jednou, jo. Takže to bylo docela obtížný. A teďko v těch malých, nebo menších rolích, Iva Janžurová, Hans Likerda tam hrál, tak Štěk v podstatě přišel a odešel. To bylo Blanka Bohdanová, že, která přijela s tím Hegerem. To bylo nejlepší možný obsazení, jaký se v tomhle státě dalo udělat. A já jsem měl trošku potíž s panem Hrušínským, protože ta skupina, která na to dávala tehdy ty prachy, řekla, že na to moc starý a že ho nechtějí. Mm-hmm. A to byla taková doba hezká, že když ten režisér řekl, tak já to nebudu točit, tak oni řekli, dobře, tak si ho vem, tak dobře. Jo. Tak to byla hezká doba. To byla, ne, to byla, to, no, to prostě správná. Na těch skupinách byli lidi, kteří byli vzdělaní a kteří strašně jako jim šlo o to udělat co nejlepší film, tak to je docela, myslím, důležitý. A nejsem si moc jistý, jestli to dneska takhle funguje, protože dneska jsou strašně důležitý ty peníze, že? Že ten film musí vrátit ty peníze, které se do toho dají. Je to teda taková, jako říkám, jako, že tehdy to bylo lepší než teď, to se takhle říct nedá, ale poměry na to filmování, to, co, ty podmínky, které my jsme měli, tak to už se nevrátí nikdy, protože dneska vládnou ty prachy a když je osvícený mecenáš, anebo je osvícený stát, nebo co, a máte dost peněz, tak je to prima, je to dobrý. No ale běda, když je člověk závislý na někom, kdo do toho vrazí svý 2 miliony, a teď ale má požadavky, já nevím, že to musí hrát God třeba, aby se to vrátilo. Jo. A je to člověk, který tomu nerozumí, a těžko mu vysvětlete někomu, kdo jako to platí. Nemůžete mu říct, že je hloupý, že jo? Můžete, ale pak už. Z tohoto úhlu pohledu by se mohlo zdát, že není snadné točit teď v dnešní době, a přesto jste natočil nádherný opět kultovní seriál S divočelou zemi. A to velmi krásným způsobem. Točil jste ji několik let. Točil jsem ji 20 let. Jako dohromady. Ne, jako teda ne, že stále, ale začali jsme prostě před těma 20 rokama, teď už 21, natočili jsme první sérii, ta končila tím, že ten hlavní hrdina je v žaláři. A to je taková samozřejmě nabídnutá ruka, jako a chcete pokračovat? Ne, nebo ho tam necháme, že jo? Tak to ta televize podlehla a řekla, že teda ať natočíme další sérii. A tím jsme si my mysleli, že to asi bude konec, jenže naštěstí ten ohlas byl tak silný, že vlastně jsme natočili tu třetí, a když jsme natočili třetí, tak vlastně, když byla předpremiéra třetí série, tak to vedení České televize řeklo, a bude se točit ještě i čtvrtá. Takže nám se podařila taková věc, že jsme období od roku 45 do roku 90 zmapovali 45 díly, což je taková jenom náhoda, že to takhle vyšlo. Nenáhoda. No ano, tak jak jsou ty věci zvláštní. No.
Tak my se tady často, jestli jste si všiml, dotýkáme těch zvláštních nenáhod, toho zvláštního štěstí, toho něčeho, co je mezi nebem a zemí, co je vždycky potřeba k tomu, aby to mělo to zvláštní kouzlo, aby ten film nebo to dílo, které tvoříme, mělo zvláštní šmrnc. No, víte co, nejlepší definice filmu, kterou já znám, je definice, kterou vymyslel pan režisér Ford někdy v 30. letech, že film je fixace náhod. Fixace na co? Náhod. A dokládal to takovou historkou, kterou ještě řeknu. Točili velký záběr, velký celek, loď, která je zakotvená někde jako u pobřeží. A před tou lodí stály dva herci a měli dlouhý dialog. A teď to natočili jednou. A ten Ford řekl, stop, dobrý, tak pojďte, jdeme jako dál. A ten jeden, ten muž z té dvojice herecký, běžel za ním a říkal mu, pane režisére, nemohli jsme to si ještě jednou, já to určitě řeknu líp. A on mu řekl, no vy to možná řeknete líp, ale takový mraky, jaký jsme tam viděli, už nebudou nikdy. Takže jenom to dokládám, že jak v tom filmu a při tom natáčení, jaký hrajou věci, které si člověk nemůže ani dopředu vymyslet. Že se tam někde něco stane, pes proběhne nebo dítě se rozpláče, tak jak je třeba zrovna, jak to jako pomůže té situaci. Ale fakt je, že se na to člověk nemůže spoléhat, že musí být připravený na ty náhody. Že ta příprava musí být dokonalá a to jsou věci, které jsou jako navíc. To je takový, ta šláčka na dortu, ale ten korpus toho dortu, ten musí být postavený a na ten člověk asi musí být připraven. Takže si myslím, že to je víceméně v každé profesi, ale i v hledáních různých, ať už když tíhneme ke studiu různého charakteru, ale třeba i k duchovnímu hledání, tak to si myslím, že je takový základní pravidlo, které jste teď krásně vyslovil, že korpus, ten musí být pevný. Ano. A pak, když jsme my připraveni, tak můžou přicházet ty krásné nenáhody, pak které... ty třešinky na dortu. Ty krásné třešinky, které nakonec jsme schopni vnímat. Protože ano. Když korpus pevně nestojí... Ne, tak to má to, ono se to sype pořád celý, že jo? A to bohužel dost často teď ten pocit mám, když se dívám na některé nové filmy. Ale zase jsou takový, kde... Člověk rád se podívá a říká si, je to prima, že ta mladá generace, aspoň někteří to umí. Myslíte, že jsou jinačí, že točí jinak, než jste točili vy, třeba v době mládí? Nebo ona to i věc technologie, samozřejmě, že točí jinak, protože dneska už točit na film, to už vlastně se nedělá. A ta práce, je to zvláštní, ta práce to jakoby, ta technika to urychluje. Ale podle mě to není vždycky ve prospěch věci, že někdy takový to, že se museli dělat ty přípravy delší a svítilo se a stavila se jízda a něco všechno, tak člověk měl čas ještě třeba mluvit s těma hercema a ještě nalézat v tom dialogu nějakou dohodu nebo sbírat nápady drobní, které to můžou oživit. A dneska se to tak jako žene dopředu. Musím říct, že zejména v té televizní praxi je to někdy až trošku jako o život. Já naštěstí přece jsem si vydobil takový místečko, že nejsem až tak, není tam, nevím o někam, kdo by mě až tak mohl honit, jo, když to řeknu takhle blbě, no, ale nebo když mě začnou moc honit, tak začnou křičet, no, tak se bráním prostě. To si vůbec nemím představit, že vy křičíte. Jo. Hezky, jo. Hezky umíte křičet. Ano, ale naučil jsem se jednu věc, že křičím a přitom se nezlobím. To je bezvadný. To je ideální stav. A nebo i když se rozlobím, tak za dvě minuty už o ničem nevím. Nejsem ten člověk, co se ráno rozčílí a večer ještě sbírá síly. A doma je to taky tak? Ne, doma se nezlobím. Doma nezlobím, jsem chtěl říct. Spousta dvojic manželských to má buď tak, že je rychlá smršť, rychlé vyříkávání a pak hned je klid a mír. A někteří jsou takový, že spolu třeba nemluví týdny a čekají, až ten jeden přijde a konečně se omluví. Víte co, my máme za sebou
hodinu pravdy, protože já jsem těch 5 let byl bez práce a to, když ta rodina vás neopustí, protože lovec přestane do té jeskyně nosit tu zvěř, tak je třeba si najít jinýho lovce, že jo? Ten put je jasný, mateřský nebo ženský, rodiny. A vím, že v mém okolí se to stalo spoustě lidí, že ty ženský prostě si našli chlapa, který uměl ty prachy nosit domů pořád. Tak když se to stane, tak to je taková zkouška, že to už pak není o čem přemýšlet. Vy jste se svou paní hodně let. Jo, neptejte se mi kolik, protože... Protože bychom se mohli dostat do situace, že budete dlouho počítat. Ale možná, že by bylo snazší říct, že to je taková ta diamantová zlata. 50 to bude možná příští rok, nebo tak nějak. To je krásné. To mi dostalo teda do kout a to je normální. To nevadí, tak to je dobrý, protože víte, že máte ještě rok na počítání a že to aspoň neprošvihnete. Nebo se podívám, dřív to bylo v občance, to už tam ani není teďko. Někam najdu něco, nějaký papír. Málo kdo dokáže být takhle ve svazku dlouho. Jaký máte na to kouzlo? Jaká je cesta k tomu, aby se dva lidé k sobě měli tak hezky po tolika letech a vlastně pořád v sobě vnímali to, že si mají sebe proč vážit a že jim spolu hezky? Nevím, my jsme spolu moc nechodili dlouho, dost rychle jsem se pak oženil. Takže to nebylo takový, že bychom se znali od školy a tak dále. Takže nevím, no tak já vrátím asi k té šťastné náhodě. Je to prostě lidi, kteří spolu chodí, nebo kteří spolu i žijou v jednom bytě, což dneska je normální, že jo. Ale nejsou takzvaně spolu a nemají rodinu a jsou tak stejně se neznají. Ty lidi se začnou poznávat, když mají děti. Teď s těma dětma jsou problémy, anebo jeden z těch partnerů má nějaký problém finanční nebo jakýkoliv pracovní. Až v tom trápení vlastně ty lidi zjistějí, jestli to takhle je dobrý. Ale pravda je, že láska v chudý chaloupce, to je velmi obtížný téma, vypadá to spíš na takový červený román, že to chce bohužel i aby ty lidi trošku byli zajištění, aby nepronásledovali takový ty hospodářský problémy veliký, že jo? Protože to taky asi ten vztah komplikuje strašně. Dobře, ale to jste svým způsobem právě zažili v době, kdy vám bylo zakázáno, abyste točil a najednou byla situace postavená možná víc k vaší paní a přesto potvrzujete, že naopak tahle ta komplikovanější situace vás udržela. Já jsem někdy v roce 71 potkal Párala v Karlíně, jak vychází z drogérie. Inženýr Páral, který asi znáte ty romány jeho, nevím, jestli víte, že on je inženýr chemie a on pracoval v té fabrice tak, že on seděl v knihovně a když oni vyvinuli něco nového, nějakou novou chemickou složku, tak přišli a řekli, Vladimíre, máme tohleto a tohleto, už to někdo má na světě. A on z hlavy řekl, jestli jo nebo ne. Prostě místo počítače, který v té době tam ještě nebyl, tam seděl ten člověk s tou kybernetickou hlavou. Jo. A já to říkám jenom proto, že se mi strašně líbil styl, jak on psal. On to tak jako trošku do těch knížek i dával, tohle myšlení. A v tom Karlíně, jak jsem ho potkal, jsem říkal, co tady děláš? A on říkal, to víš, po období vkladu přišlo období výběru, jo. Vybíral si prachy. Takže my jsme 2 nebo 3 roky tak něco malinko se měl uspořeno. Vybrali jsme si nějaký peníze, ale pak teda skončili a pak už jsme opravdu žili jenom z toho, že... Já teda jsem měl základní plat, ten Michel. Já jsem měl 1600 měsíčně, to byl režisérský plat základní. Takže to jsem jako, že to nebylo jako, že bylo to natučení, že tak jako, ale třeba na jídlo, no, tak trošku to bylo těžký, ale zase bych řekl, byli na tom lidi, kteří byli určitě na tom byli hůř. Hezky, jak jste řekl, těch 16, že jste měl režisérský plat, tak já jsem si vzpomněla, že za svůj první televizní film, který jsem točila s panem Kleinem, no. To bylo myslím v roce 89, to byla hlavní role, jsem dostala 800 korun.
No jo, no tak to je jiná. Teď se pomalu planeta. Dostáváme ke stejné ceně. No, jiná. Co na tom je? Máte 3 děti. Ano. Jdou některý vaší cestou? No ne, vlastně ne. Mám 2 holky a syna. Syn je nejstarší a syn učí normálně na škole. Ale pravda je, že má divadelní soubor, takže aspoň v tomhle smyslu trošku přece nám ty geny tam zapracovaly a dělá to už přes 20 let ten soubor a skončil tak, že má vlastně teďko 2, pač ty děti malí, který původně mu hráli jako jeho žáci, tak už jsou dneska inženýři a doktoři, ale tak ale furt se scházejí a hrajou nějaký divadlo a k tomu on má ještě takový to základní na té škole z těch dětí školních. Tak jediný Honza je takový, který se trošku potatil. Holky ne, no, ty se vdali, no, tak co? A divadlo vás lákalo někdy, abyste si třeba zrežíroval? Mě, přeci jenom režie televizní a divadlo je odlišné. Mě osobně nelákalo, ale pravda je, že byli tací, kteří mě lákali k divadlu. Mm-hmm. Zkusil jsem to 3x a dost. Proč? Není to můj šálek, že není. Tam se mi nějak nedaří, já nemám trpělivost. Já to 3měsíční zkoušení, já se u toho hrozně trápím. Já chci ten výsledek hned. To je deformace z té filmařiny, jo, protože tam tím, že je to rozsekané na ty krátké záběry, tak ten herec je povinen naskočit a udělat to hned, což je mimochodem problém toho řemesla hereckého, že jo, filmového, že okamžitě a pak musí druhý den třeba navázat, že jo, přesně. Než to na tom divadle se to strašně dlouho zkouší a teď se debatuje, teď ty herci chodí, mají nápady. Já jsem teda režíroval v Ypsilonce, takže to ještě bylo dobrý, že to bylo vlastně mezi kamarádama a že jsem věděl, do čeho jdu, ale stejně jsem nevěděl, do čeho jdu. No, takže... To ale on nikdo na začátku, vlastně ani možná na konci toho představení neví, no, do čeho šel. Ale je premiéra a to se nepovede úplně. A teď mi řeknu, hele, tak a co kdyby jsme to, a teď mají furt čas na tom pracovat dál. A to já už vůbec nemůžu. Já když mám premiéru, na kterou teda chodím nerad, protože nemám to rád, tyhle věci, tak ale jsem rád, že to mám za sebou a je to takhle jako za mnou ten film. Máte spoustu taky vnoučat. Mám 4 kluky a 1 vnučku. Jste hlídací dědeček? Já jsem hlídací, když je potřeba, ale ona, ta jedna rodina, žije v Anglii, takže právě ta vnučka s tím svým bráchou, s tím Matějem, ty žijou v Devonu, v Anglii. Ale pravda je, že když se sejdou, tak na tom je hezký to, že ředitelka té společnosti je Samantha a to je jediná ženská v té grupě, která je nejmladší a ta ty kluky teda řídí všechny. Tak si tak říkám, jak je to v tom životě zařízení. Že se tam ten správný chlap našel, když jsou tak ne, daleko. Že nás ty ženský řídějí. To je ale hezký, že vám to dělá radost, že vás ženský řídějí. Já jsem se s tím smířil, prosím. Ale vypadáte spokojeně. Jo, jsem spokojený. No. Tak někdy se řídím sám, to je pravda. Vy jste natočil krásné pohádky a řekla bych, že jedna z těch pohádek je tak kultovní, jako je třeba Popelka. Tak stejně tak kultovní jsou... Čerti. Vaši čerti. Z čerti nejsou žerty. Jsou na vás vaši vnoučata pyšný, že jim dědeček natočil takhle nádherné úplně? Já myslím, že oni to vůbec tak neberou. To ne. Ale pravda je, že tohle je zrovna film, který v životě mi i několikrát pomohl. Že se pamatuju, že jsme připravovali nějakou televizní pohádku a teď já jsem tomu Lesákovi vysvětloval, co je třeba tady a že bychom potřebovali být tamhle u těch šutrů, že to byly takové skály. A on říkal, to nepůjde, to už je takový pásmo, tam je, nikoho nepouštíme a tak. A nějak se slovo dalo slovo a já jsem se zmínil, že jsem dělal s čerty, nejsou žerty. On se rozářil a říkal, všechno jo, to nějak uděláme, jasně, máchle, spadlo ti to, jo, a už začal citovat z té pohádky. No, ale tak tahle ta pohádka taky je jako důkaz toho, o čem už jsme mluvili, že výborně napsaný scénář, teda, nebo velmi slušně aspoň, protože jsem se zúčastnil, tak nechci říkat výborně, ale asi dobře, opravdu s Jirkou Justem
s kterým jsem spolupracoval v televizi, znali jsme se dobře, mm-hmm. oba máme rádi legraci, dobře obsazený. No a teďko, vlastně jsme měli první natáčecí den, tak ty čerti, ty zejména Karel Hřmánek jako Lucifer, ten do toho vletěl takovým způsobem. A já jsem říkal, Karle, co to děláš? A on říkal, no je blázně, kde je tady šéf? Lucifer, ne? Tak musím trošku. A já jsem na to okamžitě přistoupil a jenom jsem ty ostatní herce takhle jako zvedal. Teď to bylo v 85. myslím, v době, kdy nemoc radostno tady zrovna, taková tvrdá normalizace. A najednou ty herci mohli si hrát, jak chtějí říkat takový šelijaký věci, které měly i třeba jiný význam. Jo. A hráli to s ohromnou radostí. A tak se to tak jako sešlo k tomu ten Jarda Uhlíř, že, který udělal výborně muziku. No, to bylo, ale jako, že bych věděl, že po 25 letech, nebo skoro teď už skoro po 30, že ještě to bude, že lidi... No, tam je výborný, tam je u pohádek je skvělá věc, že pořád dorůstají další diváci. Mm-hmm. Rodějí se teda přímo dokonce. A vlastně, že dneska už, no jestli ne vnuci, ale děti těch, tý první generace, která to viděla, už zase se na to koukají a radujou se. Jste spoluautorem scénáře, tak ano, jak této ano. pohádce. A když jste vlastně tu pohádku psali, ten scénář, uměl jste si už ve své mysli vytvořit a představit, jak to peklo má vypadat? No, to je hezká otázka, za to děkuju. No samozřejmě, že neuměl. Teda měli jsme představu takovou bošovskou, jo. Mm-hmm. A teď jsem si říkal, dobře, to bude v tom nestvůry a tohleto. A Honza náš, ten už učil v té době a já jsem koupil čtvrtky a řekl jsem, dej žákům v první a druhé třídě ty čtvrtky, ať každý to dítě namaluje čerta. Mm-hmm. No a teď všechno jsme zjistili, že čert musí mít rohy, ocas, kopyto, že může lítat třeba. Ale jako vrátili jsme se k té klasické podobě čertovské, která tady má nějakou tradici. Úžasnou tradici, dlouholetou, možná z první republiky ještě. A pokorně teda jsme se vrátili i k tomu, že budou chlupatý. S tím byl mimochodem hrozný problém, protože vůbec to vyrobit, aby to jako připomínalo starost a tak dále, tak to bylo docela složitý. Ta pohádka ve své době byla vlastně i drahá, stála 9 milionů tehdy. Hmm. Tak to bylo docela 85. To je dneska, já nevím, skoro 10krát tolik možná, jo? Nebo tak 6krát určitě. Ale já myslím, že ty pohádky vždycky jsou dražší než normální film, pokud nejde o nějaký mimořádný dílo. A pomalej se vracejí ty peníze. Proto ty produkční nebo producenti jako nejsou tomu moc nakloněni. Ne, ne. Není to, když člověk přijde a řekne, hele, já mám tady pohádku, tak nevidíte obvykle nějaký rozářený oči proti sobě. To je investice do budoucnosti. No ale to se jim dost těžko vysvětluje, pač oni potřebují vykážat okamžitý zisk, že jo. To je ten problém, no. Ale fakt je, že vlastně, když přijdou pak Vánoce, tak se zopakujou všechny pohádky, které tady byly natočené a které trošku se povedly. To něco stále. A vlastně to se opakuje každý rok a já to vidím, pak dostávám výpisy z těch autorských práv. Jsou to teda jenom pro uklidnění legrační peníze, jo? Od 10 haléřů až po 35 korun třeba. Ale člověk má informaci, kde všude se to promítalo a vím, že Švýcarsko, Německo, prostě ta Evropa, jakože ta opravdu tuhle pohádku taky o těch Vánocích vždycky prožene svýma kanálama. Myslíte si, že peklo patří jenom do pohádek, nebo že opravdu je? No ne, tak peklo si uděláme my, já si myslím už brzo z téhle země, když budeme pokračovat, tak jak pokračujeme blídně k té přírodě, tak to tady bude brzo. Ale hlavně si myslím, víte, ono je to zvláštní, protože český čert je jiný než ruský, než německý.
když řeknu jenom dvě země. A je to v obraz ty české povahy, jo. Teda mimochodem pohádka jako taková, jo, obraz ty povahy. Všimněte si, že v pohádce obyčejně je to tak, že hloupý Honza z chudé rodiny vyrazí do světa, dá mravenečkům nějakou skývu chleba a ty mraveneci za něj udělají celou tu práci a on si veme princezu. To je představa Čecha, českého člověka, že nemusí nic umět, nesmí být moc lej, dobře, může být i trošku nahlouplej a ono se něco stane a já pak budu bohatý a spokojený. A počkejte, ale důležité je, že má dobré srdce, že se dokáže podělit. Víte co, já na dobráky moc nevěřím. Tak o mně se třeba říká, že jako dobrák jenom vypadám, ale že taky nejsem jako moc laskavý člověk. Jste. Ale abych se vrátil k těm Čertům, vlastně v českých pohádkách s čertama se dá domluvit. Dá se obelstít, obecně taky bývá nahlouplej, a když je trošku chytralý, tak se s ním dá domluvit. Nikdy to nekončí v ohni pekelném, nebo mimořádně, nebo se jenom ten hrdina podívá do toho ohně ze syna a pak třeba udělá hrdinský čin, že jo? Ale jako nikdy to nekončí tak drasticky jako u bratří Grimmů. A kdybych vám vyprávěl ruské pohádky, ke který jsem se dostal, protože jsem studoval prostě všechny možné pohádky, když jsem hledal nějakou, kterou bych chtěl natočit, to jsou surovosti, o kterých nemáme vůbec podnětí, to zase. Ví se, že třeba ty bratři Grimmové, když vydali tu knížku, nevím, jestli poprvé tam bylo všechno, ale že teď rozhodně některé pohádky chybějí, že jsou tak krutý, že byly vyřazeny, jakoby. Ale to pořád kam se hrubou na ty ruský, teda. Kde oni preventivně vypalujou oči a takový. Je to jiná natura, no. Milan Celábek hovoří, což Milana také možná znáte, býval dramaturgem ve Vinohradském divadle a teď má školu nového věku. Já jsem mu nedávno měla jako hosta ve svém divadle a dala jsem mu právě otázku na téma pohádek, že je vlastně pro mě velice složité dětem vyprávět pohádky, takový ty klasický, tak jak jsou, že jsem si je vždycky předělávala, abych je tolik nestrašila. Ano. A on říkal, že ty pohádky vlastně v jádru nejsou pro děti, ale jsou pro dospělé. Ale když vy jste hovořil o těch našich čertech a o těch našich pohádkách, tak mě z toho vlastně vyplývá, že my jako národ na tom nejsme tak úplně zle. Že nám stačí jemnější formou naznačit, kudy se vrátit zpátky do svého srdce a jak jednat správně, na rozdíl možná od těch ostatních národů, kde tam je teda potřeba až přijít k těm vypáleným očím a tak dále, takže možná jsme jako národ. No ale to já s váma souhlasím, já vlastně, když jsem začínal točit, tak vlastně jsem byl v opozici proti takovému obecnému názoru, že Češi jsou horší než všechny národy a dokonce tady byl takovej, to taky šlo z východu, že Češi by neměli být národem švejků, ale že by měli být národem fučíků, se nám tady říkalo. A tak jako ty Češi jsou skeptický, si myslím, jako národ a mají takovou tendenci se schazovat, mají úžasnou věc, že mají sebeironii, což myslím, mm-hmm. Ale já vždycky říkám, jako dobře, ano, tak když tady byla okupace německá, tak tady byli udavači a ve Francii nebyli a v Anglii nebyli fašisti a v Holandsku. My na tom opravdu nejsme hůř. A vždycky jsem se snažil, proto pro mě strašně byl důležitý film Čest a sláva, kde ten hlavní hrdina, když už se jednou rozhodne, tak do toho jde, když ví, že to je prohraná bitva. To se mi na českých vlastnostech líbí a vemte si, že vždycky, když je velká krize, tak ten národ, který je rozhádaný a jen se snaží jeden druhýho nějak okrást, tak najednou se všichni zpamatujou a týden jsou na sebe hodní. To je můj zážitek z 68. roku. Mm-hmm. Jak byly zavřený ty krámy, před těma krámama stála nekonečná fronta, před tou frontou stály koše nebo prostě
velký bedny, kde byly rohlíky, kde byly flašky s mlíkem a ty lidi čekali, až přijde ten prodavač a místo, aby si to rozebrali jak hyeny. Zažil jsem babičku, která dávala žvejkačky policajtům, to byly takový nesmysly, ale to všechno bylo pod tou emocí, jakože tady je nepřítel, jasný, ty vojáci, a my jsme pospolu. Jo. A pak se to raz opakovalo znovu v tom 89. Prostě, když je krize, tak najednou ty lepší vlastnosti jakoby vyplavou. Možná některý kradou, pač na ně není vidět, ale jak na nich není vidět, tak jim člověk aspoň neví. Jo. Ale jako bych řekl, ta většina, to gro toho národa, to je úplně v pořádku, to je dobrý. A vždycky mě štvalo, když někdo říkal, že to tak není. Ženy, vždycky české ženy se všude říkalo, že jsou krásné. Ano, to je ještě pravda. A vy jste byl od vy počátku... Vy jste toho doklad například. Děkuji. A vy jste od počátku režisér herečky, pořád herečky kolem vás. Vždycky jste měl to... Ne. Jednu ženu jste si samozřejmě vybral za svoji právoplatnou manželku, ale přesto jste měl ještě takovou zvláštní moc, že jste do každé inscenace televize, filmu měl tu možnost vybrat si nějakou další, se kterou víte, budete jsem, spolupracovat. Víte, jak jsem si vybral svou bývalou ženu? Ne, beděš! svou současnou a budoucí. Svou ženu. Na no, ona dělala herecké zkoušky s Honzou Třískou, mimochodem. No a nikdo se nebude smát. A zkoušky teda nevyhrála. Ale no, vyhrála mnohem lepší zkoušku. Protože mě se hrozně líbila, tak jsme spolu začali chodit. No. Takhle já jsem takzvaně přišel ke svý ženě a ještě musím dodat, že mi ji přivedl Jirka Stránský, který mi dělal pomocního režiséra v té době. A vlastně to je jenom doklad, jak my jsme spolu s tím Jirkou spoutaný opravdu neuvěřitelným způsobem. Dokonce jsme měli první takovou jako krizi, mini krizi, kdy jsme se rozešli s tou Janou. Tak já jsem přišel ke Stránské a říkal, kde máš Janu, a on říkal, jsem říkal, ona se urazila a šla domů. No to nemůžeš, aby běh a jako přišel s ní. Takže já nevím, kdyby tam nešel, tak třeba už jsme se nesli. To bylo úplně na začátku, čili to člověk se může s tou holkou rozejít, že jo, víceméně snadno. Já jsem viděl dvakrát, třikrát mezi tím předtím. Takže to jsem z toho vyklouz, že jo, z té otázky, hezky. Ale já se zase vrátím. Bych použil takový to, jako když se zeptáte, a pane premiére, a teď jde ten dotaz a on mluví o něčem jiném, že jo. Nemyslím zrovna pana premiéra, a politici to dělají běžně, ano. Ale vy jste nehovořil o něčem jiném, vy jste naopak u žen jste zůstal, ne, dokonce ne, i u hereček. Jsme nějaký jiný téma. Nicméně, já bych teda ještě u těch žen zůstala, dítě umí docela hezky. Jo. Já jsem si všimla toho, že přeci jenom jedna z hereček se ve vaší tvorbě vyskytovala častěji. A to byla v mých očích Ivana Chilková. Přeci jenom jste spolupracovali na seriálu Přítelkyně z domu smutku, ale byla i v další vaší tvorbě. Rád si herce, se kterými vám je dobře, se kterými se vám dobře spolupracujete, spolupracuje, znovu obsazujete, anebo taky jdete znovu do toho risku, že hledáte novou tvář. My třeba herci potřebujeme, abyste hledali nové a nové. Já myslím, že platí oboje, ale já nejsem ten typ, který by mohl dělat s kýmkoliv, a jde teda o ženu nebo o muže, kdo mu takzvaně nesedí. Na tom nejsem dost velký profesionál. Jakoby. Já potřebuji, aby ten člověk se mnou nějakým způsobem rezonoval. A co se týká Ivany Chilkové, tam je to je snadná odpověď. To prostě je jedna z nejlepších hereček, jaký tady vůbec v Čechách jsou. Takže bylo na snadě, když se osvědčila takzvaně. Takže když potom jsem měl nějakou třeba další seriál, to bylo o zvířatech a lidech, takže jsem šáhnul po takzvaný jako jistotě. Že? Ještě tam to bylo komplikovaný, pač to bylo česko-německý,
Takže tam vůbec třeba prosadit ty český herce, to nebylo úplně snadné, protože proti ním šli ty německý herci, protože ty Němci jako navrhovali role vlastně na všechny, na skoro na všechny, a my taky. No to bylo vůbec, oni ty česko-německé koprodukce jsou velmi složitý, protože u nás je takový zvyk, že do seriálu jdou herci první kategorie. Ale to na tom západě není zvykem. Prostě oni se udělají na seriálech takzvaně a pak jdou nahoru. Dnes to u nás vlastně úplně normální, že herec, který už patří do té první kategorie, ten seriál veme, protože je to prostě finančně zajímavý, že? Je to 100 dní, tak než 30 dní. I když ty honoráře jsou samozřejmě adekvátní k tomu, že je to seriál, že jsou nižší a tak. A je tam jako asi milý to, že je to taková jistota, že je to práce na půl roku třeba. Nebo na čtvrt, dejme tomu, že každý den ví, že ráno stane a bude do ordinace. Bude do továrny. Někam bude, do nějaké fabriky. A jsme si, myslím, docela lidsky rozuměli s tou Ivanou. Ale tak takový, samozřejmě člověk má nějaký svý oblíbence, dokonce je to tak, že každý máme svého maskota, každý ne, ale myslím si, že by se to dalo najít. Mm-hmm. Vím, že třeba Pavel Juráček, on bohužel pak tragicky umřel, ten herec, ten Vašíček, ale když tak aspoň, že mu prošel záběrem, jo, nebo tak. A kde je váš maskot? No, já jsem měl maskota pana Minskýho, to byl takovej starý pán, který hrál kostelníka v Záhadě Hlavolamu, ale předtím hrál, už nikdo se nebude smát, hrál domovního důvěrníka. V soukromí bych si zase se mihnul. To nebylo jako, že pokaždý na hlavní roli, vůbec ne, ale že jsem byl strašně rád, že jsme se mohli spolu sejít a trošku každý z nás si myslím, že je pověrčivý. Každý. Máme nějakou pověru. A já jsem tak jako si říkal, to je prima, že on mě tady takhle podrží. Já jsem se starý pán, který byl slušný, strašně prima herec, příjemný. Tak jsem tak jako věřil, že mi nosí štěstíčko trošku. To je hezký. No. Takže vlastně ta představa, že by nebyl ve vaší další tvorbě, by byla smutnější, prostě bylo lepší, když tam byl. No jasně, no tak bohužel pak přes tu pauzu on umřel nezodpovědně a pak už jsem musel pokračovat bez něj. No. A našel jste si někoho nového takového, kdo vám nosí štěstí? Ne. Už ne, už jsem to znovu neskoušel a ten Pavel taky ne. Já myslím, že to funguje, jako že si navážete takový nějaký vnitřní pouto s někým. A vlastně to nebylo tak, že bychom se bombil mimo pražský herec, jo? Tak to nebyl člověk, s kterým já bych pak, když netočím, že se sejdeme na kafe. Ne, vůbec to jsme se mezi tím nevěděli. Jo? Myslíte, že on věděl, že je vlastně tak významný pro vaši tvorbu? Já myslím, že trošku, jo, věděl, že je to trošku mimořádný, pak jsme si třeba psali a já musím říct, že takhle jsem si psal vlastně jenom z herzu s panem Mickým a Broďa psal krásný dopisy, měl i nádherný písmo, ještě měl ty malůvky, tak ale to byl jako jiný vztah s tím panem Brodským, jo. To bylo takový velmi přátelský, ale přece jenom tak to byl člověk, který tyhle akcí asi měl spoustu, ale u toho pana Minského já jsem věděl, že asi jinému režisérovi nepíše, jo. Protože ani nikomu jinému no, tady nehrál. Že je prostě jenom váš? No, že je můj, no. To bylo hezký. Na co se těšíte? Na co se budeme moc těšit my s vámi? Co máte ve výhledu, ve že výhledu byste chtěl točit, nebo že budete točit? Zcela mimořádně, už tady mám naprosto konkrétní věc. Já bych takovou tu, nechci říct, že spolupráci s Jirkou Stránským, to ne, pro Boha, protože my máme plánu ještě na spoustu let, ale takovou tu spolupráci, co se týká těch muklů, ty otázky politických vězňů a tak, co jsme tak jako v té zdivočelé zemi začali a přes Boomerang jsme v tom nějak pokračovali, tak on má takovou jednu novelu, kterou jsme přepsali do scénáře, jmenuje se to Piknik.
A je to ďábelský nápad, protože je to o tom, jak v současnosti, někdy v roce 2011, parta Muklů, no, ta parta bývalých Muklů, teda má výročí 50 let, pač ta amnestie byla v 61. Mm-hmm. Oni šli domů. A že se rozhodnou, že udělají na oslavu té amnestie svý, že udělají piknik. Jo. To je až dosud dobrý nápad. Mm-hmm. A teď přijde prostě ten zádrhel, že si vymyslejí, že spolu bemou svý ženy. Správně reagujete. No a tam se sejdou a tam se prostě odehrává. Ještě je to okořeněný tím, že mezi tím, oni vědí, že mezi těma 8 chlapama zřejmě jeden z nich byl bonzák, že jeden mm-hmm. z nich byl udavač a furt tak jako ho hledají. Jo. A ty ženský nadávají, říkají, a jsme se museli sejít tady, v táboře pod tou haldou obrovskou tady na Příbrami, že jo. Pak jdou do toho lágru se podívat, teď jsou furt veselý, furt mají, ale to je všechno ze života, protože já to vím o té Jitky, to byla manželka Jirky Stránskýho, která byla šílená z toho, jak oni furt se smějou. Mm-hmm. A říkala, tak já tady jsem se trápila, nevěděla jsem, co dát dětem k jídlu a tak. A ty tady vyprávíš, jaká tam byla sranda. Mm. A odpověď je na to, kdyby nebyla ta sranda, že by umřeli, že by to nepřežili. Že jo? Takže to byla ochrana vlastně taková. Jo? Ale já jak jsem do toho světa díky Jirkovi proniknul a byl jsem na jejich všelijakých akcích a sluzkách. To máte pocit, to jsou prostě, jako když se sejdou spolužáci z Gimplu, kterým je 80, teď si říkají kluci, samozřejmě, že jo. Ale to já znám ze svého života. Holky jsou prostě holky. Jasně. Nejsou žádný stařenky. Ale furt vzpomíná, jaká to byla legrace. No. Těm ženským to je hrozně na nervy. A my se zase znova dostáváme k tomu, že když je velké utrpení, protože to byla opravdu otřesná situace, do které se oni dostali, takže je možný z ní vyjít, ale možná třeba i humorem. No já myslím, že to je nutný dokonce. Ten humor je k tomu nutný. Myslíte si, že je ten humor možné přenést třeba i když jsou rodinní utrpení, když jsou nemoci, když jsou věci, které jsou těžké a velmi těžce se zvládají? Já odbočím zase, strašně na odboču. V roce 1953 to mě bylo 15 let a byli jsme ve třídě, měli jsme ruštinu. Na tu ruštinu jsme měli takovou, jak říkal pan Kout, kredenciózní rusku. A najednou se zaškrábalo tam v tom rozhlase a ředitel nám řekl, že oznámil, že zemřel soudruh Stalin a že 2 minuty ticha. Tak jsme všichni vstali, vydrželi jsme asi 15 vteřin a teď jsme se celá třeba váleli smíchy, ale to je hysterie, to není. Pač ten 15 letech, ten Stalin nám byl ukradený v podstatě. No ona nás udala, teď nás chtěli rozjednat po celý Praze, jakože se smě. Já jenom tím chci říct, že i na pohřbech ty lidi mají někdy, že jsou postižený tím, že se najednou začnou smát. Ona je to taková jako obrana proti té bolesti, že jo? A já nevím, jestli se to dá říct do televize. Řeknu to, vy to vystřihnete, že jo, nejhorší. Určitě ne. Jirka Stránský má nadanou historku, jak prostě jeden jeho kolega, teda kolega spoluvězeň, měl výslech a ten vyšetřovatel mu utěl takovou ránu, že on spadl na zem a klouznul se takhle, spadl pod stůl, kde seděla zapisovatelka a on si všiml, že nemá kalhotky. Málem ho to stálo život, pač se tak strašně smál, že oni ho málem umlátili, že jo. A on říkal, to nešlo ani vysvětlit. No to je nevysvětlitelné. Ne, to nemohl to říct, ale jenom že se směje, když oni ho mlátí, to je naštve, že jo. Takže prostě ten humor je součást našeho života a já mám humor hrozně rád. Jaký humor máte rád? Já vám řeknu, jaký nemám rád. Já nemám rád sprostej a hloupý humor.
kterýho teď většina se mi zdá, když tak pozoruju ty pořady některý. Asi bych řekl, že mám nejradši takovej svěrákovský, napůl anglický, suchý, taky mý nejoblíbenější vtipy jsou anglický, teda z Anglie, který jo, a židovský, který jsou zase příznační, ty jsou tak nádherný, že to nemůže člověk, který není žid, nemůže vymyslet ani, to je to nádherný, že to, oni to vymýšlejí sami o sobě a je v tom ta ironie a že se shodí a že to je nádherný. A máte nějaký neoblíbenější? Ten je dlouhý. To nevadí. No je, to je ten anglický, jak Lord jede do města a soused, který je taky Lord, říká, když tam jedete, prosím vás, nemohl byste mi koupit, mě se pořád ztrácejí deštníky, nemohl byste mi koupit deštníky, a koupte mi jich aspoň 8, a může být třeba každý jiný a koupte jiný víc. Jo. Tak sedne do toho vlaku příměstského, že jo, a když dojede na konečnou, kde se vystupuje do toho Londýna, tak jak je zamýšlený, tak veme takhle deštník, který sedí vedle pána a ten a chce s ním vystoupit, a ten ho chytne za ruku a říká, moment, to je můj deštník. A říká, Ježíš, promiňte, já jsem nějaký, jak jsem byl zamýšlený, já se vám strašně omlouvám, že jo. Vyřídí si ty svý věci, koupí těch 8 různých deštníků, sedne si do toho metra, takhle drží ty deštníky a najednou se podívá proti sobě a tam sedí ten pán, jsem mu chtěl vzít ten deštník. A ten pán se k němu nakloní a říká, den se vydařil, že? To je výborný. Tak já mám rád takovýhle jemný. Používáte takový druh humoru i do filmu? Když to jde, tak jo, samozřejmě, no. A samozřejmě mám i rád, když jako je pauza, takže se vedou takovýhle. Máte rád, že se vypráví vtipy? Tak ale režiséři žádný pauzy nemají, ale... No, když třeba se čeká na slunce, tak jo, že jo. To už dneska asi se moc neděje, ale tak někdy jo, nebo když třeba herec ještě nedojel, nebo se ještě líčí. Nebo herečka, když se ještě líčí. Obzvlášť na mladou. No, my jsme jako dělali na starou a to trvalo 4 hodiny. My jsme končili tím roce 90. z Divočelce a to byly masky. Dokonce jsme museli vybírat seznam herců, u kterých je to nutné, protože každá ta maska stála 35 tisíc, ale po každý, když se dělala. To je prdě. Jo, protože jak to z nich strhali, tak to zničili. Tak jenom, že ten odlitek už existoval a ten latex a tohle, to všechno se dělalo znova peklo. No a to trvalo 4,5 hodiny trvalo nalíčení a 3 hodiny odlíčení. Takže k těm 8 hodinám přibylo těch, já nevím, dalších 8, aby se mohli nalíčit. A... Co si myslíte o plastických operacích? Jeden můj kamarád, dramaturg České televize, říkal, já se furt tak jako bráním, že já rozhodně nikdy nic na nic nepůjdu. Teda z toho důvodu, že vlastně mám z toho strach, aby do mě někde něco... A že vlastně budu jediná herečka pak v tom věku, že budu vypadat na ten svůj věk třeba. Ale co si myslíte o tom, že vlastně dneska je taková možnost, že 60-leté dámy vypadají třeba 45-letý? Já nevím, tak třeba paní Hebernová, myslím Kateřinu, že tu starší, která i s tím Parkinsonem sehrála to u jezera, jak se to jmenovalo, tak ten stejně na to člověk kouká jak bláze. Tak je to příroda, ne? Tak je to přirozený, to stárnutí. No. Já bych řekl, že to, co se děje tady, jo, to moc důležitý není, horší, když vás bolí koleno hrozně. Pro vás. A to, no, paž, to říkám, paž mi bolí koleno, ale jako člověk se má udržovat, aby byl trošku fyzicky, já nejsem sportovec, jo, ale neběhám a nejezdím na kole, ale by byl fyzicky na tom tak, aby mohl chodit a i třeba popoběhnout a tak, ale jako zakrývat vrásky, nebo já nevím, mě to přijde.
Ale no tak hlavně, tam... abyste si pak nevybíral právě ty, jakože na 20letý a tak, tak abyste si nevybíral rozhodně, ty, co se upravujou. No počkám si ještě 30 let a uvidíte, jestli dost zastárnete. Dobře. Jak odpočívá pan režisér Bočan, když nemusí točit, když nepíše? No, to je, já mám právě problém, že já nemám koníčka. Já mám koníčky takový časově neomezený, jakože sbírám nějaký skleničky z tého druhu, ale to už jsem přestal, protože nemám kam dávat. A jakýho druhu? To jsou hospodský panáky, které jsou z litého skla. Já mám doma jeden. No, ale už je nemám fakt kam dávat. Takže to jsem měl tohohle koníčka, jinak já krom teda, že na té chalupě člověk pracuje třeba se dřevem, což mě baví, odřezání přes štípání a tak, tak to jo, ale takový ty koníčky, jako že chodit na ryby, nebo to nemám, já to nemám. Tak říká mi pan docent, co se o mě stará, říká, ty musíš pracovat, říká, ty nic jiného nemáš. Protože práce je zřejmě i vaším koníčkem. Práce šlechtí. A vás vyšlechtila krásně. Jo, děkuji. Protože i v tom krásném věku, které máte, opravdu jiskra ve vašich očích je. Ale jenom tak on s tím věkem furt hergot potom nám na tohle. Já myslím, že nejsem tak starý. No to v žádném případě. Já se tak necítím. Teda někdy jo, někdy hrozně, ale to se cítím na 100, že jo. Ale když je člověk fit, a fakt je, že když člověk pracuje, tak ono mu to nedá. Jako znáte určitě, že nemocný herec, který přijde do divadla, tak... A je zdravý. No jasně, probal stranou a vemte si Mirečka Lipskýho, který ho, když potkáte na ulici, a pak ho vidíte, Kaplan má třídu rád, co tam provádí, a tanečky a něco všechno. To je prostě... co si to prostředí mu ho nahodí a tak, tak to my máme taky, no, tak. Já jsem se takhle ptal jednoho chirurga, kdy se zroutí zdravotnictví, kdy to čeká, a on mi pošeptal, že nikdy, protože je ta práce baví. A říkal, to je jako s váma, jako s náma se všema, jo, a to. Mám ještě jednu historku, to nemůžu říct vlastně. Řekněte. Ani řeknu, ale to si odnesu strašně. Jednou jsem šel po chodbě v té době, jak jsem neměl tu práci na Barandově, a proti mě šla Jiřina Bohdalová. A tak jsme se pozdravili, my jsme hodně spolu dělali, hlavně pak v televizi a tak. Ale i krásný filmy jsme spolu natočili. A jsme se pozdravili a ona řekla, co děláš? A jsem říkal, nic, co bych dělal, nic. Co ty? Nic. Ona měla nějak zaracha asi půl roku nebo rok. A teď se ke mně naklonila a zašeptala mi do ucha, já bych pracovala i zadarmo. A pak řekla, ale nikomu to neříkej. Jo, tak to jsou ty stavy, no, že mě to fakt, Je to droga, no, ta práce, je to něco, co přináší i ten adrenalin, no, a je takový, akorát se tomu musí trošku povíst, no, aby člověk pak nechodil kanálama, ale... To se vám naštěstí daří. No, mám takový dva nebo tři věci, které by si člověk odpustil, ale ono to, já myslím, že to je přirozený, že něco se povede víc a něco méně. Pane režisére, mnohokrát děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. Děkuju, skončili jsme teda smutně, ale... Můžeme to střihnout i potom vtipu, ale smutno krásně jsme skončili. Jo, ne, to já No ne, ta radostná vize do budoucnosti je, že se zase můžeme těšit na vaši další tvorbu. Děkuju, no já doufám, pokud ještě se to někdy povede, pokud ještě bych něco dělal, tak na mou duši slibuju, že to bude buď to pohádka, anebo nějaká komedie, možná silný výraz, ale něco, co bude mít silný komediální náboj, protože to je to, co cítím, že já potřebuju k životu nejvíc. A my všichni taky. Já děkuju za pozvání.
Děkujeme za to, že jste přišel. Ještě jednou všech nejlepší. Děkuji, ať se moc. Vám daří. Děkuji. Děkujeme. Pan režisér Jiří Bočan.